A pozor, jsme tady kvůli fotbalu, jo, abychom na to nezapomněli. Ale když už jsme nakousli zranění u Evy, tak Františku, já to posunu k vám, protože začala sezóna, nebo jarní část sezóny, a těch zraněných na straně Sparty je spousta. Hansko, Heyer, Krejčí, Souček, Gabriel, Juliš, k tomu přidám nemocné Nicu, Půlkraba. Není to až moc takhle na startu půl sezóny? Když vezmu ty nemocné, tak bohužel to je daň dnešní covidové situace. Nicméně sami vidíme, že tady s tím omikronem už je to trošku rychlejší, takže já věřím, že jak Půlky, tak i Nica se nám rychle vrátí do týmu. Co se týče vlastního startu, já když jsem byl na soustředění za týmem v Marbeji, tak jsem měl velice dobrý pocit z toho, že všichni trénovali, všichni byli zdraví. Jediní, kteří trénovali ještě individuálně, tak byl Filip Souček s Polidarem. A ostatní prostě byli v normální 100% přípravě, byli i v zápasech. Potom jsem měl obrovský strach při zápase s Rostovem, když jsem viděl některé nevybíravé zákroky hráčů Rostova na naše hráče, konkrétně teda na Vítíka a mladého Krejdu. Takže to naštěstí dobře dopadlo a těšil jsem se po návratu zpět, že vlastně máme kompletně všechny hráče zdravé a že budou moci schopni nastoupit hned do prvního ostrého zápasu právě v Českých Budějovicích. Bohužel teda se to nestalo. Musíme si říct, proč to tak je, protože je to velice krátká doba od toho, abychom se analyzovali, co konkrétně. Takže to nevíte ještě. Nevíme, jestli to bylo na přílišnou fyzickou zátěží. U Hojera tam můžeme předpokládat, že to bylo kvůli tomu, že naskočil po dlouhé době do zápasového režimu. Tam většinou se stává, a to už z vlastní zkušenosti vnímám u hráčů, že pokud jsou třeba půl roku mimo, ať už kvůli křížovému vazu nebo kvůli nějakému dalšímu zranění achilovce, potom naskočí do těch zápasů, takže potom následuje velice krátká přestávka kvůli tomu, že se zase musí dát dokupy. Naštěstí teda musím říct, že ta zranění těch hráčů, která jste jmenoval, Petře, což zejména teda právě u Hojera, potom u Hanska i u dalších, takže nejsou trvá, nejsou dlouhodobá. Je to opravdu otázka jednoho, dvou týdnů, takže už teď teda na zápase s MOL Cupem se nám někteří vrátí na derby, potom na další zápas Plzní už budeme zase silnější. Nicméně musíme si teď skutečně v týmu zanalyzovat, proč nastala tady ta situace. Honza ještě nemluvil a mám pocit, že by mohl do vás možná trošku zajet jako kriticky, jestli Honzo, Sparta nepodcenila to přestupní období vzhledem k tomu nabitému kalendáři a tomu stavu zraněných hráčů. Jo? Přišel vlastně jenom Čvančara, jestli to není málo. Ano. Takhle. Který navíc ještě nemůže hrát první dva zápasy. První dva zápasy soutěžní, ano, se týká vlastně toho zápasu Budějovicí, takže ten je odmáznutý. A teď je otázka, jestli náhodou nevyjde to odvolání, že jo, nebo respektive odvolání, to přeskum jakoby ty situace před tím derby. No, podcenila. Já spíš se o Spartě bavím jinak, bavím se o ní z dlouhodobějšího hlediska, to znamená nejen z hlediska jednoho přestupního období, ale spíš, jestli nedochází vlastně k obměně toho kádru relativně pomalu na to, jaký Sparta má možnosti a jak je schopná je využít ve prospěch té přeměny, řekněme, do toho nejlepšího možného stavu, který si myslím, že pak bude nejlíp zhodnocený právě v té Evropě. Já si to úplně nemyslím. Já k tomu mám dva důvody a dva argumenty. Ten první je, že trenér je spokojený s kádrem, který máme. A skutečně to od něj zaznívá. To není tak, že bychom mu nechtěli převést hráče. Jsme i na něj tlačili, jestli nechce doplnit kádr, ale není to tak. Takže s Tomášem Rosickým jsme naznali, že proč tlačit trenéra do nějaké pro něj nekomfortní situace, pokud je spokojený s kádrem, který máme. To je první moment. Druhý moment, já si myslím, že naši fanoušci vidí sami, že se snažíme zabudovávat hráče z akademie.
Víte, že jsme měli teď na soustředění sebou Sejka, měli jsme tam Rineše, Patráka, Suchomela, což ostatně je vidět, že někteří, Patrák naskočil do zápasu s Budějkama, Sejk odešel na hostování do prvoligového klubu, Rineš pravděpodobně u nás zůstane, Suchomel si myslím, že ještě potřebuje trošku větší přípravu, ale je to velice perspektivní hráč. A přece nedává úplně smysl maximálně posilovat, teď brát hráče zvenku, když vidíme, že během půl roku nám tam dorůstají vlastní odchovanci. A to je ta cesta, kterou se chceme vydat. To, o čem se bavím já, nebo kde je zakopaný pes, tak je v tom, že se na Spartě za poslední dobu poměrně dost točili trenéři. A vedení klubu to vlastně svým způsobem dělalo trošku problém, že jo, v té stavbě toho kádru. Protože přijde trenér, novej trenér, a řekne, že chce hrát s těmito hráči, s těmito tolik ne. Přijde novej trenér a ten má zase jiný názor. Jo? Ten, ty případy jsou vlastně docela jak to očividný. Jo? Ať už v přístupu Václava Jílka, nebo později Václava Kotala, později Pavla Vrby. A myslím si, že by Spartě velmi prospělo při stavbě toho kádru, kdyby se ustálil vlastně člověk na pozici hlavního trenéra. Protože když to dáme, protože když to dáme do kontextu té rivality se Slavií, tak Slavii jednoznačně prospívá to, že má jednoho trenéra po dobu dneska už 4 let skoro. Jo? A rozhodně to nese svoje ovoce, protože ten jeden člověk dělá věci koncepčně, že pořád prostě, on ví, co bude dělat za půl roku zhruba. Bude vědět, co bude dělat zhruba za rok, jo, v té pozici. Já si říkám ještě, že nemají fotbalisti svůj vlastní názor. To už by bylo moc vlastních názorů, ne? Když říkáš, že každý trenér přinese svůj vlastní názor, ještě ty fotbalisti nemusí mít svůj vlastní názor. Ne, můžu, já třeba za sebe souhlasím, málo kdy teda s tebou souhlasím a dneska s tebou souhlasím. A myslím si, že tam je i dobře trefený právě Pavel Vrba, aspoň v mých očích úspěšný trenér. Já myslím si, že je schopný Spartu někam posunout, ale tohle z toho, co tady říká Honza, tak s tím souhlasím. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.